The last time we ended with discussing the different categories of anarthas. Takže minule jsme mluvili o různých druzích anart. There are 4 categories of anarthas. 4 druhy anart. Anarthas coming from sinful activities, past sinful activities. Anarty z minulých hříšných činností. Anarthas coming from past pious activities. Potom anarty z minulých zbožných činností. We discussed also Nam Aparad Taky jsme mluvili o Nama Aparadě and Seva Aparad. a Seva Aparadě. So these are the 4 categories of anarthas Tady jsou 4 druhy anart, which have been presented as such by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. které takto představil Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. But today we will start to speak about nullification of the anarthas. Dneska budeme mluvit o vymazávání těch anart. Because each of these category of anarthas are eradicated or nullified at different stages of different stages of the 9 stages of devotional service. Že každá z těchto kategorií anart je vyvazána v různých stádiích té dané služby v těch 9. Těch různých stádiích z těch 9. Some anarthas are less serious, other anarthas are very serious. Některé z anart jsou méně vážné a některé jsou velice vážné. So, therefore, Vishwanath Chakravarti has given 5 gradations of eradication. Vishwanath Chakravarti popisuje 5 úrovní toho vymazání těch anart. In the first grade of stage of eradication, the effect is limited. V prvním stádiu zničení anart ten účinek je omezený. What does mean limited? To znamená omezení. Vishwanath Chakravarti Thakur says, 1 anartha. To znamená, že jedna anarta, říká Vishwanath Chakravarti. So we have many anarthas. My máme mnoho anart. So that's the first stage, and it's called limited, 1 anartha. Takže to je první stádium, to je omezené a je to jedna anarta. In the next stage, the eradication of the anarthas become pervasive. V dalším stádiu to smazání těch anart je takové It means it's affecting more anarthas. takové pronikavější. To znamená, že se bude týkat většího počtu anart. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 5. And then says in the next stage, A v dalším stádiu on říká, it is general, tak to už je takové většinové. most of them. Většina z nich. And in the 4th stage, it's complete. A ve 4. stádiu už je úplné. And in the 5th stage, it's absolute. Cannot reoccur again. A v 5. stádiu je absolutní a už se nemůžou vůbec objevit. But these stages are different for these different kinds of anarthas from sinful activities, pious activities, Nam Aparad, Seva Aparad. Takže ty stádia toho vymazání jsou různý. To vymazání těch anart bude různé pro různé druhy těch anart, z těch 4. Tak ty budou vymazány každý ten druh bude vymazán v jiném stádiu. The most serious anarthas are from Nam Aparad. Nejvážnější anarty jsou z Nama Aparadha. Offenses against holy name. Výstupky proti svatému jménu. And they are
eradicated as follows. Jsou vymazány následovně. Data. So, when in Vajana Kriya, the eradication is limited. Na úrovni bhajana kriya to jejich vymazání je částečné. So you can be nishtita, Vajana Kriya, study in your devotional service, still because of the nama parat, the effect is limited. Můžete být na úrovni ništita bhajana kriya stále v dané službě, ale kvůli těm anatám ten účinek bude omezen. But then, when it comes to, it's difficult to see. My eyes want to cooperate. And then, when one comes to, when one comes to Nista, Když potom někdo přijde na úroveň ništa, the eradication is pervasive, tak to vymazání už je většinové. affecting many anarthas. Už se bude týkat mnoha anar. And with the appearance of rati or bhava, Příkladem raty nebo bhávy, then only the eradication is general. potom to vymazání už je všeobecné. And with the appearance of prema, the eradication is complete. A s příchodem prémy vymazání je úplné. And only when one takes, when one attains the lotus feet of the Lord, means one goes to the spiritual world, the eradication is absolute. A pouze když osoba jde do duchovního, když dosáhne na to svých noh Pána, to znamená, že jde do duchovního světa, pak to vymazání je absolutní. So these are the most heavy anarthas. To jsou ty nejtěžší anarty. But, so Vishwanath Chakravarti Thakur said, yeah, one can say that Chitraketu had offended Lord Shiva and made, Namaparat is one of the offenses. You cannot offend devotees. Vyšlená Chakravarti říká, že král Chitraketu urazil Pana Šivu a vlastně udělal přestupek, urazil oddaného. But that's not true. Ale to není pravda. But because Chitraketu had already attained the lotus feet of the Lord when he came to see Lord Shiva. Protože Chitraketu v té době, když přišel za Pánem Šivou, tak už spatřil to své nohy Pána. And his Aparadha to Lord Shiva was accidental, but was only apparent, not real. A ten Maha Aparadha vůči Pánu Šivu byl náhodný a ve skutečnosti nebyl skutečný. Because he was situated in the abundance of Prema. Protože on byl umístěn v záplavě prémy. And what is the proof? A co je důkaz? He did not distinguish between a form as an associate of the Lord or as a demon. Protože mu bylo jedno, jestli bude mít podobu společníka Pána nebo podobu démona. The same could be said of Jai and Vijay. Stejné se dá říct o Jayovi a Vijayovi. Jai and Vijay made an offense to the four Kumaras. Jay a Vijay udělali přestupek proti 4 Kumárům. But that's only apparent. Ale zase to bylo jen zdánlivé. Their so-called offense was a manifestation of a personal desire coming from their prema, from their love for Lord Narayan. Takzvaný přestupek byl projevem
touhy, která vycházela z jejich prémy, nebo lásky k Pánu na ráno. So what was the desire of Jaya and Vijaya? Takže jaká byla touha Jaya a Vijaya? It's described in the following way. To je popsáno následovně. O Lord of Lords, you desire to fight, O pane Pánu, ty si přeješ bojovat, but we do not see any suitable opponent for you. ale my nevidíme, že by tady byl nějaký k tobě rovný soupeř. All those available are too weak. Všichni, kdo tady jsou příliš slabí. Though we are strong, we are not inimical to you. A až my jsme silní, tak nejsme k tobě nepřátelští. Somehow or other make us inimical to you and realize your desire to fight. Tak udělej z nás své nepřátele a splň si svoji touhu bojovat. We, being your faithful servants, cannot tolerate to see any lack whatever in your perfection. My jsme tvoji věrní služebníci a neradi vidíme, že cokoliv schází k tvé dokonalosti. Because that would diminish your quality of affection for your devotees. Protože to by snížilo tvoji náklonnost k tvým odaným. That were some interesting commentaries of Srila Vishwanath Thakur. Nějaké zajímavé komentáře, že vyšlo na Čekalaky Thakur. Now, the eradication of anarthas coming from previous sins. A teď vymazání anart, které pochází z předchozích hříchů. Previous sins performed in our previous lives. Předchozí hříchy znamená z našich minulých životů. With the performance of Bhajana Kriya, the eradication is general. S vykonáním bhajana kriy vymazání je všeobecné. Already with Bhajana Kriya. Už na úrovni bhajana kriy. But with the appearance of Nishta, eradication is complete. A z úrovni ništa to vymazání je úplné. And with the appearance of a Shakti, when Krishna is realized in the heart, it's absolute. A na úrovni asakty, kdy realizujeme Krishnu v srdci, tak už je absolutní. So that doesn't seem to be a big problem. To vypadá jako velký problém. But then there is the eradication of anarthas from bhakti, seva aparadha. Potom tady je vymazání anart z bhakti, nebo seva aparadha. With the performance of bhajana kriya, eradication is limited. V vykonání bhajana kriy vymazání je omezené. With nishta, it's complete. A na úrovni ništa je úplné. With ruchi, it's absolute. A na úrovni ruči je absolutní. But then one may ask the following question. Se někdo může zeptat následující otázku. There are these quotations in the Shastra Vishwanath Thakur says. Švanačekalati říká, že v písmech jsou nějaké citáty. Anga sangravat akilam sakrit udayat. With one utterance of the holy name, all sins are destroyed. Jediným vyslovením svatého jména veškeré hříchy jsou zničeny. Yanama sakre shavana pukasopi vimuchape samsarat. If one hears the holy name, even one time, a chandal can obtain liberation from the material world. Když někdo slyší jenom jednou svaté jméno, tak i když je čandála, může získat osvobození z hmotného světa. We have seen that in the case of Ajamila. Jsme viděli v případě Ajamila. But that is all true, Vishwanath Thakur says. Švanačekalati říká, ano, to je všechno pravda. One should not have doubt that the holy name has such inestimable power. Neměli bychom pochybovat, že svaté jméno má takovou neskutečnou moc. But if you commit aparadha, Ale když děláte aparády, the holy name is unhappy with the offenses committed against him. takže svaté jméno je nešťastné s těmi přestupky, které proti němu děláme.
and it does not manifest the complete power in the offender. A svaté jméno v tom přestupkáři neprojevuje svou úplnou moc. So that is the serious effect of non-aparat. Tak to je ten vážný efekt nám aparátu. If we commit non-aparat, then we lose the grace of the Lord. Když děláme nám aparátu, tak ztrácíme Pánovu milost. And we cannot even take shelter of guru or perform devotional activities. Ani nemůžeme vzít útočiště u guru, anebo vykonávat činnosti oddanosti. And Vishwanath Thakur explains, it's just like a serious fever. Pana Čakrati říká, je to jako když má někdo velkou horečku. If you have a serious fever, you lose all taste for food. Když máte velkou horečku, ztratíte veškerou chuť na jídlo. It becomes impossible to eat. Stane se nemožné se najíst. So a person who commits a serious offense loses scope for hearing, chanting, and performing devotional activities. Takže ten, kdo dělá tento vážný přestupek, tak ztrácí chuť na naslouchání, zpívání a vykonání činnosti oddanosti. There is no doubt about this. Tom není pochyb. However, if the fever lessons become less, then some taste for food develops. Ale když ta horečka se potom sníží, tak ta osoba začne mít nějakou chuť na jezení. So, but even then, the nourishing food like milk or rice cannot give their full power of nourishment to the person suffering from chronic fever. Ale ani tehdy výživné jídlo jako rýže nebo mléko nemůže dát tu plnou výživnou hodnotu té osobě, která má tu horečku. There is some benefit, Tam nějaký prospěch, but one cannot get release from his wasted condition. ale nemůže se zbavit ze své špatného postavení svého. But a diet and a medicine can, with the time, restore him to his previous healthy condition. Ale správná dieta a léky můžou tu osobu uzdravit do jeho původní zdravého stavu. So at that time, the full potency of normal food can be utilized by the body. A potom ta výživa z toho jídla může být využita úplně tím tělem. In the same way, after a long period of suffering, the effects of aparat, the intensity reduces somewhat, and the devotee develops a little taste. Podobně, když někdo zažívá velké utrpení kvůli vlivu těch přestupů, tak po dlouhé době se ta intenzita té horečky sníží a on zažívá nějakou chuť určitou. So it is said after a long time of suffering. A je tam řečeno po dlouhé době tohoto utrpení. Then again, the devotee becomes qualified for bhakti. Potom se znovu oddaný kvalifikuje pro bhakti. Repeated doses of hearing and chanting the Lord's name. Opakované dávky, zpívání a naslouchání svatých jmen. And the performance of other devotional processes Vykonávání dalších činností oddanosti. gradually reveal everything up to Prema. Tak postupně všechno bude vyjeveno až do úrovně prémy. Yeah. So, according to the experienced devotees, they have described devotion progressing gradually by stages. Zkušení oddaní popisují, že ta oddanost se vyvíjí v těch stádiích. Starting with faith, Začíná to úrovni víry, followed by association, pak zrušování, bhajana kriya, devotional practice, začíná kriya vykonávání oddané služby, anartha,
nivritti, so the eradication of the anarthas, Anarta nivrity je vymazání anart. nishta, steadiness, Potom ništa, stálost. ruchi, taste, Ruči je chuť. ashakti, a great attraction to the Lord, A sakti je velká připoutanost k Pánu. and realization of the Lord in the heart. Realizace Pána v srdci. Bhava, the preliminary state of love of God, A bháva je předběžné stádium lásky k Bohu. and prema. Prema. Yes. So further, just as a fruit bearing tree, just like a fruit bearing tree, a tree that bears fruit, that in due time the holy name, though pleased with an offenseless person, will reveal its mercy. Je podobně jako ovocný strom, který dává ovoce, tak svaté jméno v průběhu času, pokud je svaté jméno potěšeno tím zpěvákem, tak mu dá svoji milost. It will reveal its mercy after some time. Tak mu dá svoji milost po nějakém čase. So these are, anyway, now we have discussed the anarthas, My jsme probrali ty anartity. but now we would like to discuss how to progress through anartha nivritti. Bychom chtěli říct něco o tom, jak pokračovat skrze anarta nivritti. So anartha, the anarthas itself produces an offensive mentality. Anarty samotné produkují aktivovou mentalitu. We have seen that before. Viděli tady předtím. You see this kutam, this bijam, Tam jak je to kutam a bíjam. simple disposition. One is inclined still to enjoy this world. Příšné sklony. No, to znamená, že máme inklinaci užívat si tohle světa. And that comes from previous sin. To pochází z předchozího hříchu. And that is an offensive mentality. To je ta přestupková mentalita. Because it's trying to enjoy what's not yours, what belongs to the Lord. Že on se pokouší užívat z něčeho, co není jeho, to patří Pánovi. And which is meant for his service. A je to určeno pro jeho službu. And you have that in gross form, subtle form. A tohle existuje v hrubé i jemné formě. And the subtle form is wanting honor, distinction. V jemné formě je to, že někdo chce úctu a uznání. The gross form is material profit. A hrubá forma je hmotný zisk. So this is deep rooted in our heart. Tohle je hluboce zakořeněné v našem srdci. Especially these are 10 offenses. Speciálně těch 10 přestupků. These 10 offenses are forms of disrespect. 10 přestupků jsou vlastně v podobě neúcty. Disrespecting the devotees. Neúcta k oddaným. Disrespecting the holy name. Neúcta ke svatému jménu. In many forms. V mnoha a různých podobách. Thinking the names of demigods are on the same level as the name of the Lord. Třeba někdo si myslí, že jména pro Bohu jsou na stejné úrovni jako jména Pána. Thinking that the powers of the holy name are imagination. Nebo si myslí, že sláva svatého jména je výpad představivosti. Or exaggeration. Nebo že je to přehání. Thinking
gives on interpretation of the holy name, thinking it's something different than Krishna. Nebo dává nějaké interpretace o svatém jménu a myslí si, že není totožné s Krišnou. Or thinking that if we chant Hare Krishna, then I can get wealth and so on. Nebo si někdo myslí, když budu zpívat Hare Krishna, tak získám bohatství a tak dále. Or I perform sinful activities and then I chant and everything will be okay. Nebo budu dělat zjištné činnosti, pak zaspívám a všechno bude v pořádku. Or to instruct people, that unfaithful people, in the chanting of the holy name. Nebo někdo káže lidem, kteří nemají víru ve svaté jméno. And despite all instructions of the spiritual master, one remains attached to enjoyment in this world. A navzdory všem pokynům duchovního mistra zůstaneme připoutáni k věcem v tomhle světě. And because we have these anarthas, we make these offenses. Protože my máme tyhle anarty, tak děláme tyhle přestupky. So it is a vicious circle. Je to začarovaný kruh. You know what a vicious circle is? You can't get out. Nedá se z toho uniknout. You have anarthas, therefore you make offenses. Máš anarty a proto děláš přestupky. And because you make offenses, the anarthas remain. A protože You děláš, don't get rid of it. a protože děláš přestupky, tak anarty zůstávají, nezbavuješ se jich. That's the effect of this nama parat. Tak to je vliv náma a parády. Nama parat, which comes from our previous sinful activities. Které pochází z našich předchozích hříšných činností. And it's difficult to overcome. A je těžké to překonat. We have seen that Srila Vishwanath Chakravarti Thakur says that, the eradication of nama parat in Bhajana Kriya is limited. Practice nothing. Viděli jsme, že Vishwanath Chakravarti říká, že vymazání těch anart na úrovni Bhajana Kriya je omezené, je malé. So how to get out? Tak jak se ven? That one of the important method to get out is Tak jedna důležitá metoda, jak z toho ven, combining the chanting of the holy name with hearing about Krishna. když kombinujeme zpívání svatého jména s nasloucháním o Krišnu. If we hear about Krishna, Když nasloucháme o Krišnu, then really, what is the effect of hearing about Krishna? You become attached to Krishna and detached from this world. jak je účinek naslouchání o Krišnovi, že se připoutáme k němu a odpoutáme od tohohle světa. So if we are hearing with faith and attention, Takže když nasloucháme s vírou a pozorností, just by hearing, surely we come in the right mentality. tak tím nasloucháním rozvineme správnou mentalitu. Therefore the hearing of the Bhagavatam is important. Proto naslouchání Bhagavatamu je důležité. Hearing and chanting must go together. Zpívání a naslouchání musí jít spolu. Therefore, Srila Prabhupada said, yes, if you don't read my books, it's Guru Avakya. It's an offense against the spiritual master, because I instruct you to read his books, they are for you to read. Prabhupada řekl, že když nečtete moje knihy, tak to je přestupek Guru Avagya, protože já jsem vám řekl, že máte číst a vy to neděláte. Because if we don't do that, Když to nebudeme dělat, and we think only chanting the holy name, a budeme jenom zpívat svaté jméno, because when you chant with offenses, holy name is not pleased, your anarthas are not eradicated. tak když zpíváte přestupky svaté jméno, není potěšeno a anarty nejsou vymazány. Therefore, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur said, you
you become healthy again by taking the required doses of hearing about Krishna. Vyšenář to překrátí říká, že uzdravit se můžete, když budete brát dostatečné dávky naslouchání o Krišnovi. So therefore, this purification of the heart, that takes a while usually. Takže tohle očištění srdce většinou zabere čas. Because what's the test you have passed anartha nivritti? Jaký je test, že jste už prošli anartha nivritti? You are on the Brahma Bhuta platform. No, že jste na úrovni Brahma Bhuta. Na Shoshtina Kankshati. Na Shoshtina Kankshati. That means you are peaceful always. Jste neustále klidní. And you can always think of Krishna. You want to think of Krishna, you think of Krishna. And nothing in your mind will hamper that. A dokážete neustále myslet na Krishnu. Když chcete myslet na Krishnu, tak to děláte a nic vám do toho nic vám to jako nepřerušuje. So I heard Prahlada Maharaj giving this seminar that I'm now presenting about 25 years ago. Ten seminář, který tady prezentuju, tak vlastně to už dělal Prahlada Maharaj před 25 let. At that time he was practicing 30 years. V té době on už praktikoval 30 let. I'm also now practicing more than 30 years. A já teď taky praktikuju víc než 30 let. And he said, I'm still a kanishta. I'm still in anartha nivritti. A on tehdy řekl, já jsem pořád na úrovni kanishta, já jsem pořád na úrovni anartha nivritti. But here is a but. Ale tady je jedno ale. Because kanishta goes from Sraddha to nishta. Kanishta trvá od úrovně Sraddhy po ništu. And not all kanishtas are the same. A ne všichni kaništové jsou stejní. We have the new bhakta who is still very attached. Máte nového bhaktu, který je hodně připoutaný. Of one who is 30 years practice and is nearly liberated. It's a very different situation. Nebo máte jiného kaništu, který praktikuje 30 let a je blízko úrovně osvobození. To je úplně jiná situace. Because once you come into nishta, jakmile se dostanete na úroveň ništa, the stages can go very quickly because the heart is pure. Tak potom ty úrovně už můžete procházet velmi rychle, protože srdce je čisté. It can take 30, 40, 50 years to come to nishta and only a few years then to go to Baba. Může vám trvat 30, 20, 30, 50 let, než se dostanete na ništu. A potom k prémě už to může být jen pár let. But the higher stages, they are happening by Krishna's mercy. That's not under your control. Ale ty vyšší úrovně, ty už se odehrávají pouze podle Krishnovy milosti. To není pod vaší kontrolou. But anartha nivritti is also not under your control. Anartha nivritti taky není pod vaší kontrolou. Because it's Krishna who purifies the heart. Protože to je Krishna, kdo čistí to srdce. But still there is a method to get Krishna's mercy. Ale přesto existuje metoda, jak získat Krishnovu milost. And that is coming in the right mood. To znamená, že musíme dostat se do té správné nálady. Trinata Píšeničné Torah Sejšnina Amánama Nádania Kirtania Sudáhavi. We know all the verse. That's the mood which is we have to come through. Známe ten verš, ten rád apisující nám, tak to je ta nálada, do které musíme se dostat. And when you have that mood, then you come to the point to give up your attachment. Na dánam, na džan, na sundaram, kavita, páči, se kamai, janmami, špari, bhavata, bhaktya, haitapir. This is Luzce teaching. Když máte tohle náladu, tak pak už to odpoutání od všeho, už nechcete nic v tomhle světě. Chcete jenom sloužit Krishnovi. Yeah. So this is the essence
because we can go very deep in this, but I presented the essence so that we can clearly understand how to come to this anahta nivritti and make it work so that we become purified. Takže tohle je ta esence jako tohle semináře, hlavně pochopit, jak můžeme projít tu úroveň anahta nivritti, aby naše srdce se očistilo. And when one understands that, A když tohle pochopíme, it will give you faith. tak vám to dá víru. You understand the process and how it works, and when you practice this, you will experience it works. Pochopíte ten proces, pochopíte, jak funguje, tak když to potom děláte, tak to zrealizujete, že to tak opravdu funguje. So, any comments, question? Yes. Just a clarification, what is there is pious anahtas coming from impious, from pious, then from devotional service, and then neglect of devotional service. So what is the difference? There was on the Yeah, so there. So what is the difference between these two? They look the same. And that means no, there are different things here. And you have anahtas coming from sinful activities. that's clear. The second is anahtas from pious activities. The third is offenses. That's the third, offenses, aparadha. And the fourth one is imperfect practice of bhakti. I make some offenses in deity worship. I come into the temple with my shoes on, and yeah, these are not so serious. This seva aparadha, that is explained before by Vishwanath Bhakti Thakur. If we just continue performing devotional service, they cannot grow and they will disappear in due time. So imperfect practice is Aparadha, and then offenses in devotional service. Generally, it's nama. That's aparadha in general, Yeah. But we, in relation to the holy name, it's called nam aparadha. But it's aparadha in general. If you disrespect devotees, that is a grave offense. Or you think Krishna does not exist, or it means because this aparadha. Sorry. Takže ty 4 druhy anahta jsou z bezbožných činností, z bezbožných činností a potom jsou z aparádhy, z přestupů a potom z nedokonalého vykonání udané služby. To znamená seva, jako přestupky ve službě, seva aparádhy, že neděláme něco úplně správně, ty nejsou tak vážné, ale ty přestupky proti svatému jménu jsou vážné. So this aparadha, Srila Vishwanath Bhakti Thakur comments říká, that comes because we are not properly situated in sambandha jnana. Že aparádhy děláme proto, že nejsme správně umístěni v sambandha jnáně. We did not understand properly what Krishna is. Nepochopili jsme správně, kdo je Krishna. And what our position is. A jaké je naše postavení. And therefore we are not properly situated in our relationship with Krishna. Proto nejsme správně umístěni v našem vztahu s Krishnou. Because of an offensive mentality. Přestupkářské mentality. So that's the essence there of this aparadha. Not the sambandha jnana is not correct. We are not situated in sambandha jnana. To je podstata těch přestupků, že my nejsme správně umístěni v tom poznání sambandha. If we are situated in our relationship with Krishna,
you respect all the devotees. Not really. Když si umístěn správně ve vztahu s Krišnou, tak přirozeně budeš ctít oddané. You see Krishna in your heart, you see Krishna in their heart. Vidíš Krišnou ve svém srdci a v jejich srdci. And if you are situated in your relationship with Krishna, you know who Krishna is. A když si umístěn ve vztahu s Krišnou, tak víš, kdo je Krišna. We know Krishna's important. We know Krishna's unlimited potency. Znáš, rozumíš Krišnově neomezené moci. And the holy name has the same potency. A svaté jméno má tu stejnou moc. In Harinam Chintamani, there Haridas Thakur explains Haridas Thakur, Harinam Chintamani vysvětluje. The holy name is like a touchstone, a desire stone. Svaté jméno je jako kámen muzici, který splní všechna přání. The holy name can fulfill all your desires. Svaté jméno může splnit všechny naše touhy. But we cannot taste this holy name. My nemůžeme to svaté jméno ochutnat. Because, and he makes also this point, asadrishti. Dělá tak, zmiňuje ten bod asadrishti. We are too attached to dead things in this world, enjoying dead things. Jsme příliš připoutáni k věcem, mrtvým věcem v tomhle světě a užívání si. And that's due to our past sinful activities. To je kvůli našim minulým hříšným činnostem. And that's what I understood. To je to, co já jsem pochopil. And, something else? Něco? Actually, it's enough to make service. He said, "Yetu sarvani karmani mayasana tamatpara ananena vedmara pas tesham aham samudhartam ritum samsaravatmani." It's enough to stačí dělat oranou službou. Yetu sarvani karmani mayasana tamatpara ananeva mayogena madanpas. A Krishna tě vysvobodí sociálnou vědomost. Ritum samsaravatmani. A stačí pro nás. A na druhou stranu, Aparadha Puruša se například to mám nevat. Mritum samsárovat mám. Kdo nemá víru, naopak Krishna ho utopí. Actually, it's easy. It is easy. Je tu sarmány karmu majsara se například. A na mě Aparadha Puruša. Mritum samsárovat. 12th chapter. This is 12 and 9. 12th chapter. 12th chapter. Krishna is a swift deliverer. Tam zatím to ty anglicky. To co světě. Krishna is a swift deliverer of the devotee. It's 12, I think it's 6, 8, I think. Yes. Je tu sarmány karmu. Ty, kdo mě uctívají tak, že věnují všechny své činnosti mě a jsou mi nepěně udání, kdo mi oddaně slouží a pořád o mě meditují, s myslí upřenou na mě, ty brzy vysvobodím sociálnou druzí a svět. I look it up at him. It's 12:6. Yes. But those who worship me, giving up all their activities unto me and being devoted to me without deviation, engage in devotional service and always meditate on me, having fixed their mind upon me, O son of Prema, for him I'm the swift deliverer from the ocean of birth and death. So yes, if you are a pure devotee, then Krishna delivers you. Ano, pokud jsi čistý oddaný, tak Krishna tě vysvobodí. Yes. These are pretty.
elevated levels that Krishna demand, if always. Yeah, So who can say that he's always? What is else? What else is there? yeah, that's but those who worship me, giving up all other activities. You do only devotional service. And while doing devotional service, you must be devoted without deviation, which means always devotion must be there. And in this way you engage always in devotional service, and you are always meditating on me. That's quite, that's prema practical. To jsou velice vysoké úrovně, prakticky úroveň prémy, že věnujeme všechny své činnosti nově bez odchýlení a pořád o něm meditujeme. No, tak potom Kršna vysvobodí takovou osobu. No. So we have hope to come to that stage one day. Máme důvěru, že jednoho dne se tam dostaneme. Yeah, because it's also anartopasam sexa bhakti yoga adoption. Bhakti kevala bhakta sudeparana. Also, this root is finished there. Yeah, the root is finished. Because these anarthas are always there. Yeah. And is therefore pure devotional service is understood in two ways by Srila Prabhupada. Prabhupada vysvětluje čistou danost dvěma způsoby. It's an important point I could have explained that. To je důležitý bod. That when someone asked Srila Prabhupada, how many pure devotees are in ISKCON? And Prabhupada asked his secretary, how many devotees do we have in ISKCON? Někdo se zeptal Prabhupada, kolik je v ISKCONu čistých oddaných. On se zeptal sekretáře, kolik máme členů hnutí. So, Iyayasya Redasya Karmanamanasakhya Nikalas Aparashtasu Jivan Mukta Sauche. One who engages in devotional service with using his intelligence, his mind, his convictions, everything in the service of Krishna, he acts on the pure devotional level. Ten, kdo se zaměstná v mysli, inteligenci, vším a neustále tak jedná na čisté úrovni udanosti. Tad Buddha Sadatmanas. Yeah, that's the picture. Tad Buddha Sadatmanas, Tad Nishta, Tad Prajna, Kachanta Punarabdam, Yani Nirtuta Kalmasha. That verse says, when you are using your body, your intelligence, your mind, and surrender everything to Krishna, and then your heart becomes purified. Ten verš, to se říká, že když někdo zaměstná tělo, mysl, slova, inteligenci, všechno ve službě, tak potom tvoje srdce se očistí. Yeah, but you can only do that if you have the right motivation. Ale tohle dokážeš udělat jenom, když máš správnou motivaci. But this aparat means you have another motivation. Ale ty aparát, to znamená, že máš jinou motivaci. It's like, this for Krishna, this for me, this for Krishna, this for me. Tohle je pro Krishnu, tohle je pro mě, tohle je pro Krishnu, tohle je pro mě. Then it doesn't work, really. Tak to nefunguje. It's everything giving to Krishna. Musíš dát všechno pro Krishnu. That's the same principle there. That's the same principle. So all these verses are supporting this. Všechny tyhle verše to podporují. And it's simple, yes. You just have to give up your offenses. But yes, we make it complicated. And why is it complicated? Is an example of
a man is embracing a tree. Jako je člověk objímá strom. He's embracing a tree and he say, let me go, and he's embracing the tree. Objímá strom a křičí, pust mě. And then a wise man comes Tak přijde nějaký moudrý muž and said, but you are embracing the tree. a řekne Just mu, let it go. ale ty se držíš toho stromu, tak ho jenom pust. So we remain attached. My zůstáváme připoutání. That due to our that tendency has been there since so many births, and we don't want to give it up. Takže ta tendence tam byla po tolik zrození a my se tomu nechceme vzdát. But sometimes one thinks, yeah, 30, 40 years to become purified. That's long. Někdo si řekne, no 30-40 let, aby jsme se očistili, to je dlouho. But we have been attached for millions of years, and now in 30, 40 years you can solve it. That's very short. Ale my jsme byli připoutaní miliony zrození životu a teď za 30-40 let se tomu víc zbavit, no to je velice rychlý. So depends how you look at it. Takže to záleží, jak se na to díváš. Right. It's very interesting discussion. Zajímavá diskuze. But our time is over. Thank you very much. Děkuji vám moc krát. Srila Prabhupada ki